do nové republiky, která se zrodila v srdci Evropy. Jenže trčíme tady, protože sílící občanská válka blokuje přímou cestu na západ. Jediná cesta ven vede na východ přes území, o které bojuje Rudá a Bílá armáda. Musíme přejet Sibiř v obrněném vlaku a pak bezpečně doplout domů lodí. Je to naše jediná šance, jak tuto dlouhou cestu přežít. Možná to bude náš poslední vlak domů. Hello everybody, Baraki here, and welcome to Last Train Home, based upon the action, not quite, it's based off of true events, based off of the Czechoslovakian legionaries trying to get home after World War I, going through disputed territory in the Russian Civil War. So, we'll start a new journey. I would recommend doing Commander. Because Commander, if you're just doing like this game out and see what it offers, but don't want it to be too hard, I would suggest doing a road trip or a tactician. But if you want to play how the game was meant to be played, I would go for a command. Option for those who want to enjoy the game as it is meant to be played, face a variety of challenges both on the battlefield and behind the screen, managing your crew and resources. Auto-positive the soldier dies, soldier wild drops to zero, squad arrives on a point of interest, mission file, soldier down, soldier down, red and away. I would recommend leaving on because it enables you to learn the game, and the game introduces you to concepts as you encounter them. So, let's start the journey. It's like if this game is like if Frostpunk and Company Heroes almost had a baby, they were combined. It's kind of similar to that aspect. You don't get to build any buildings, but you do get to customize. You get to customize your own train and build like medical cars or storage cars or, if you really wanted to, an artillery, like a tank turret on top. Kind of like what you see in GoldenEye, 007 GoldenEye.
Během velké války, které se později začalo říkat první světová válka, měla Československá legie za úkol bojovat jménem Ruska výměnou za podporu nezávislé Československé republiky. Válka si však vyžádala... I forgot a word of caution. If for those who don't like to play games that don't really speak your native language, I would wait until the release of this game, so maybe they would do an English translation for the intros. But during these cutscenes, it will always be in Czechoslovakian. There it is. Back to that. Nesmírné ztráty na životech a hospodářský kolaps v Rusku, což zažehlo revoluci, která sesadila cara a přerostla v krvavou občanskou válku. Bolševici založili rudou armádu, aby upevnili moc a vládu nad sjednoceným Ruskem, zatímco bílá armáda vznikla proto, aby se rudým postavila. Československá legie byla nyní ve velmi ošemetné pozici. Ozbrojená jednotka v cizí zemi, bez jasné příslušnosti k rudým či bílým. Západní hranice Ruska navíc stále ovládaly mocnosti, které založení Československa bránily. Československá prozatímní vláda proto legionářům nařídila, aby zůstali neutrální a vydali se na východ do Vladivostoku, kde se měli nalodit a plout zpátky do Evropy. Během evakuace přes transsibirskou magistrálu se však legie zapletla do ozbrojených střetů, které měly dopad na běh ruské občanské války. Nyní nás čeká příběh hry Last Train Home, fiktivního díla inspirovaného zápisky geniálního člena Československé legie a opravdového historického pramene. Příběh začíná u ambiciózního kapitána pod vedením majora Gazdíka, který vede poslední jednotku československých legionářů, která jede obrněným vlakem do Vladivostoku. Hlavu hore, kapitán. Treba skontrolovať vlak a môžeme vyraziť. Počul som, ako sa chválite, že budete lepší major ako ja. Nuž, uvidíme, ako vám pôjde velenie. Vezmite si čatu a vyrazte obchodovať s miestnym linárom, zatiaľ čo zvyšok legionárov bude strážiť vlak. Pripravený. Rozumiem. Áno, pane. Zaujímam pozíciu. Cítim dym. To nie je dobré. Rýchle! Mlyny sú zničené. Našťastie to vyzerá, že tu nebol nikto, kto by sa mohol zraniť. Unáhlejte sa a pozbierajte vrecia so zásobami potravín skôr, než tiež zhoria. Čakám. Mením pozici. Jasná vec. Ano? To nejde. Postarám sa o to. Vojna sa skončila. Blíži sa zima. Kto so zdravým rozumom by podpálil mlyn? Musíme sa porozprávať s mlynárom. Statok nie je ďaleko. Poďme. Gather supplies, trade with locals, etc., etc. So, with our squad here, we've got a scout, rifleman, machine gun, and a medic. Ano, pane. Medics can gradually heal soldiers over time if they have this
Rozumím. Dobře, jdu tam. Myslíte, že je to mlynářův dům? Ak je tam někdo naživé, je našou povinnosťou pokusit se mu pomôcť. Postarám se o to. Někdo tam leží. Přišli jste zabít i mě? Nie, pani. Jsme československí legionáři na cestě do Vladivostoku. Chceli jsme nakoupit zásoby vo vašom mlyně, ale keď jsme přišli, bol v plameňoch. Kto to urobil? Bolševic. Dožadovali se, abychom jim předali zásoby na zimu jménem Lenina. Můj syn odmítl. Musíme živit rodinu, říkal. A tak ho zabili. A děti taky. Ty vojáci jste všichni stejní. Umíte jenom zabíjet. Jděte pryč a nechte mě umřít v pokoji. Jestli bolševici chtěli jídlo, proč nechali ty pytle schořet spolu s mlýnem? O jedlo vůbec nešlo. Tak to dopadá, keď odmětněte spolupracovat s Červenou armádou. Červení, ktorí zapálili túto farmu, sa nesmú dozvedieť, že sme tu. Ale nesmieme riskovať vlak. Nájdite si dobré miesto a preskúmajte kolaje pred nami. Ak je tam nejaký problém, aspoň budeme pripravení. Dobře, jdu tam. Hledám kryt. Pošlite niekoho z ďaleko na dom na tamten okraj. Prieskumníka. Hneď, kapitán. Hej! To červení zabili rodinu tej mlynárky a všetko spálili. Zaslúžia si smrť! Boho, voják. Červená armáda sa bude zodpovedať za zločiny proti svojim krajanom. Ale nie nám. Stále sme na ruskom území a čaká nás dlhá cesta domov. Nechceme si robiť nepriateľov. Nemluvě o tom, že diplomatické incidenty by mohly ohrozit naši novou republiku. Dost rečí. Naspäť do vlaku. Možno cestou najdeme ďalšie zásoby. Poslouchám. Ano, pane. Naši vojaci už dlho neviděli žiadnu akciu. Čo keby sme si urobili strelecké cvičenie so strašiakmi? Ano, pane. Rozumím. Ano, pane, provedu. To nie sú strašiaky. To jsou vypchaté čarodějnice. Pozor na Babu Jagu, matku všech čarodějnic. Menej rečí, viac strieľania. Čekám na rozkazy. Ano, jsem připravena. Postarám se o to. Zde, hned tam budu. Ano. Vaše rozkaz, snad to bude stát za to. Ano, postarám se o to. Vaše rozkazy, pane. Snad to bude stát za to. Som na cestě. Poslouchám. Postarám se o to, pane. Čekám na rozkaz. Už jdu. Už jdu. Tu máš, Baba Jaga. Ano, pane. Rozkazy? Vaše rozkazy. Ano, pane. Kryjem sa.
legionáři, nikde nikoho nenecháme. Priveďte sem celou čatu, než dáte rozkaz na odchod. Special abilities based on their class. So like marksman. If a marksman gets promoted to rank 2 or higher, whatever, he gets access, sorry, they get access to a couple of new abilities. For example, the medic. I can't really think of, I haven't had a, in my playthrough, I have not had the scout level up, or I don't remember his ability, but I do remember the medics get a passive heal to themselves, and like a bonus to healing others if they're promoted. Anyways. You can look through your squad, see who you lost, see who got promoted, see what objectives you completed, and what side objectives you got, and what resources you gained, or what ammunition you used. Resources gained, equipment gained, ammunition and equipment used. So it looks like we got 30 food, 100 cloth, and 30 fuel. Journey begins. As you and the others board the train, empty-handed, I would really say totally empty-handed, but anyways, a discussion ensues about the recent events. Some feel enraged, some uneasy. You are lost in thought about the experience of being in command. Major Gaznik grabs you by the shoulder, snapping you at it. You did well, Captain. But you should not stop bragging. But you should stop bragging and start playing the role you hope for. Today you learned the bread and butter of command. Things never go the way you imagine. And one of your squad mates, Antonin. We shouldn't have let the Reds leave. They should pay for their actions, killing people, stealing food, and stealing and destroying food. Our medic, the provisional government, said we should avoid conflicts. So, this is where the Frostpunk decision making comes into play. The situation has affected Maximilian Drap because he has an intelligence trait. Look what they do to their own people. What do you want, or what do you imagine they'll do to us when we actually face them, considering we are a sizable military force in their country while civil war is brewing? So you can say, think about the consequences. If we get caught, it will not say what happens, but I'm going to go with that one, because I chose neutral last time, so. Alright, proceed to Moscow. Proceed. Alright, here we go.
cast speed of light. Cast shard dust. These are your resources that you've got. Yeah, 5,000 money. Train stops several dozen meters before the station. There is another train blocking your path. As you and others exit the train, you are greeted with grave silence and a few rifles aimed in your direction from the nearby station. Towards you, a tall, red army officer is walking, accompanied by two soldiers. Adam Morozov. Greetings, legionnaires. My name is Adam Morozov, who is in command of your unit. Major Gazdik steps off the train, shakes his hand. Glimpse his other hand resting on the hilt of his trench knife, a sure sign he smells trouble. And you know he is rarely wrong. Major Otakar Gazdik, I am in command of this train. To what do I owe the pleasure, General? Morozov betrays a look of mixed amusement and satisfaction, evidently unsure if the Major has recognized his rank by the insignia on his uniform or through his reputation as a hero of the Great War. Mere coincidence. I was visiting family nearby. Nonetheless, our encounter is most fortunate, as I have a proposition, one of mutual interest. What do you want, Morozov? Do tell me. I'm all yours. Indeed, and that's how it should be, my friend, because it is in my power to ensure your safe passage through Russia. That is what you want, is it not? All you need to do is hand over your weapons. Give up our weapons to you? I don't think so. You'd probably use them to shoot us and then burn the entire station to the ground. Don't know why they went British there. You are not the first legionaries to pass through here. Your countrymen handed over their weapons without incident. For your soldiers' sake, do as I ask, or you will regret it. Oh, I'm sure you intended to let us be on our merry way, completely unscathed, with a full belly and a happy heart. I've said my piece, General. Start shooting, or get out of our way. It's your choice. I like the Major. Morozov stares silently at Gazdik. A few legionaries shift uneasily, unsling their rifles, which until now has been shouldered despite the obvious threat. Then Morozov slowly raises his hands and smiles. There is no hint of deception in his expression. He seems at ease, almost pleased. I appreciate your candor, Major. I think we both know where we stand. Until I meet again. With a polite nod, he turns away, followed by his soldiers. He boards the Reds train and departs. Everyone is rattled. The departure of the train reveals the station. There, it is empty. So here is where you can create your squads. Here are your available squad mates. Machine gunner, rifleman, grenadier, medic, and scout. So everyone's healed up and their morale is great. Stamina, not so great for most of them. Because Yosef was not part of the last one. Let's go ahead and let's assign all of them. Deploy.
Něco je zlé. Je tu příliš ticho. Vyrazte, ale majte oči aj uši na stopkách. Počúvam. Rozumiem. Červení nechali pár dedinčanov nažive. Myslím, že potrebujú pomoc. Ano? Je to jen škrábnutí. Sme československí legionári na ceste do Vladivostoku. Môžete nám povedať, čo sa tu stalo? Rudá armáda si prišla pro rekruty a zásoby. Řekli jsme jim, ať jdou pryč, ale oni se jen smáli a sebrali nám všechno, co chtěli. Každého, kdo se jim postavil, zabili. Viděli jsme nákladňáky plné dělostřelecké munice, jak jedou k řece. Bydlí tam moje sestra. Jsem strachy bez sebe. Pomozte mi, prosím. Přišli jsme nakoupit zásoby. Nie sa zapliesť do ruských záležitostí. Ale červení na nás zaútočili už skôr a očividně tu nechystají nič dobré. Vlak prostě nemůžeme riskovat. Takže musíme jí zjistit, co se tu děje. Vyzerá to, že ten most sabotovali. Budeme ho muset opravit, aby jsme se dostali ďalej. Nástroje a materiály najdete v nedalekém táboře, přímo tamhle. Jsem připraven, rozumím. Dobře, jdu tam. Vidím nepřítele. Já pravě... Útočím. Ty, stoj! Připraven, pane! Postarám se o to! Schovám se. Vzad! Čurti mě pobírí! Ano, postarám se o to. Povídejte. Je to jen škrábnutí. Povídejte. Ano, pane. Nepřítel podle všeho zaujímá dobrou obranou pozici v plném krytu. Bez dlouhého dostřelu či granátů budeme muset na jejich pozici vtrhnout. Co je to bylo? Měním pozici! Hej ty, stoj! Připravený! Ano? Jdeme! Myslím, čekám na rozkaz! Schovám se! Tady se to Rudými jen hemží. Asi by bylo dobré zůstat v utajení co možná nejdéle. Hlavně nikdo nesmí omylem vystřelit. Střelba není zrovna nenápadná. Vidím nepřítele! Zde! Nebude to čekat. Rozkazy? Vidím nepřítele! Odpočívaj v pokoji, soudruh. No co najdu? Jsem připraven, rozumím. Poslouchám. Ne. Ano, hledám kryt. Povídejte! Čekám! Jak to vyšlo? Poslouchám! Ano? Rozumím. Jsem připravena! Postarám se o to! Čekám na rozkazy! To nejde. And the tactical view. This is where the Company Heroes gameplay style comes in. So you can pause your map or your game and check important info and plan your next steps. So I can take Připraven, pane!
And it shows you the defensive positions, good defensive positions. Enemies, what I'm going to put you... Hledám kryt! Počúvam! My machine gunner, about right there. Zapliate! Dobré. Keď teraz máme tu hnusnú vec za sebou, pozrieme sa, aká zlá je situácia. Našla sem opravářskou sadu. Zaujímám pozici. Teď máme, co potrebujeme k opravie mostu. Rozkazy? Postarám sa o to. Jdu tam. Povídejte. Čekám. Pokud je tady nějaká vyhlídková věž, měli bychom ji obsadit, abychom měli lepší přehled o okolí. Dobře, jdu tam. Ano, samozřejmě. Vidím nepřítele. To jsou určitě ty nákladňáky, které prevážejí dělostřeleckou munici. Musíme jich zastavit. Neexistuje nic, co by nezastavil granát. Hlavně nesmíme být moc blízko výbuchu. Jdu do krytu. Čekám na rozkazy. Hledám kryt. Jsem připravena. Mhm. To je lepší možnost, ano. Jdu do krytu. Rozkazy! Granát! Přesně tak. Seberu všechno, co najdu. Zaujímám pozici. Podíváme se, co je uvnitř. Granát! Vyzerá to, že jsme v suchu. Ten most vyzerá jako dokonalé miesto na prepadnutie. Ďalej by sme mali pokračovať až potom, čo zistíme, čo by nás mohlo čakať na druhej strane. Nemá niekto ďalekohľad? Áno, idú do krytu. Postarám sa o to. Rozumím. Ano, podívám se. Vidím nepřítele. Vědí, že jsme tady. Přijdou si pro nás. Připravíme ten kulomet a dáme jim co proto. Focus fire sets up the machine gun to increase its range and accuracy. Tuto půjde. Připravenější už tu jsou! Braňte se! Povídej, ano pane. A růži je zbraň! Aha. Pane. Ostatní nejsou tak hloupí, aby proti nám šli poté, co viděli, jak to jejich kámoši koupili na mostě. Takže povoláme dělostřelecký útok a postaráme se, aby ty hajzli zaplatili za svoje zločiny.
Aha, ako to búcha. Prišli sme si pre zásoby na cestu. Vezmeme ich a vypadneme odtiaľto. Tie zásoby sa mi veľmi brať nechce. Červení ich určite ukradli tým dedinčanom. Vesničané sú mŕtví. A jestli sa nepohneme, budeme mŕtví i my. Ako rozkážete, pane. Podívam sa. To je uhlie? Skvelé. Palivo je tá najcennejšia surovina na našej ceste. Nie je naša najcennejšia surovina jedlo? Ovšem. V dalším depu bychom si měli koupit lokomotivu, která jezdí na borůvky. A možná bychom mohli pálit borůvky, abychom se ve vlaku přes Sibiř zahřáli. Látky můžeme použít na uniformy a deky. Půjdeme do srdca Sibíry a... Zima se blíží. Pokračujte. Rozkazy, dobře, jdu tam. To vyšlo. Ten, kdo tady nechal všechnu tu munici, musí být velmi zdatný s bajonetem. No, keď mi v guľomete dvojde munícia, je to len bremeno. Jednoducho by som privolal delostrelecký útok. Ammo 95, 3 grenades, 1 medkit, 5 sleep flasks, 4 smoke bombs, 4 landmines, a sniper rifle, and an M1903 short rifle with 20 fuel, 100 cloth, and food. Not bad. Back on the train, the soldiers discuss the confrontation with Morozov at the station, as well as the violence the Reds enacted against unarmed villagers. Most, though not all, feel that their artillery strike on the Reds encampment was justified. The Major is lost in thought. I think the Reds were expecting us, setting a trap. Perhaps, I don't understand, is why. Why now? Isn't Captain Langer conducting negotiations in Moscow? Yes, but I don't know the outcomes of these negotiations. Everyone, get to your posts. I have letters to write, and the train is not going to get us to Moscow by itself. Dismissed. And we gained one new medic. Elzbieta Vibrilova. Alright. And that, my friends, will do it for this episode. Stay tuned for the second one, where we move out from the station here and move up to Moscow, way up here. Who knows what we will find between here and there. Stay tuned. And thank you all for watching. Hope you enjoyed. I know I will enjoy this game pretty much. And if you want to see this, hit that subscribe button and hit that like. And we will see you guys in the next one. Ciao.